jdete na oheň? A já mám větší tma, běžte teda aspoň dovnitř. Na ně, dřevo. Chceš? Ne. Já si počkám na klobasu. Ano, už vidíš ty světla zadarmo? Ještě ne. Nevidím, nevidím. Jo, tamhle. Jo, tak. Je pchaj do tím. Mami! Ale po věrku, dej. O. Ivane, pořádně, ale. Tohle má být čarodějnický ten, jo, oheň. My nemáme žádnou čarodějnici. Tady já? Já to nechám jenom vzát, aby mi to prozvávat. To mokrý. Pořádně. Pozor na oči, tati. Nechcu! No, Iveta seká dřevo, víš, co to je? Bude to vidět, nebude ty, jo? A kde je Kača? Kde je Kačena? A proč? Je zima. Ty, to ale fakt je oheň, ty jak... Ivane! To jsou začátky. Jo, to jsou začátky. Že co? Budeš utíkat. Kam? Kaj, se svítí, musíme se to pustit. Cíl. Mně se líbí ta písnička. Ne. Jo. Iveta jak seká, podívej se na to. Tonis. Ty děláš svíčky, jo? A proč? Zde přijde bývá paní. Jo. Jsi hustej teda. Ty, že prý bývá paní. Jo, no, z výjaka nebo den chovám druhým pěrně. Lucko, skoč si. Jo. Ukáž. Skočím si rovnou na tu židličku. Přeskakovat, dneska se má přeskakovat. Jo, ale až tam nebude ta židlička. Neboj. Tak z jiný strany. No. Tak ti tam pošleme na přeskakování. Však jo, ne? Jsi jako první na řadě. Mně to jedno, dívej. Prostě, na, toč. Dobre. Na mě. Tak počkej. Na mě. Mě? Blíž. Na ten novotel, ne?
jsem čarodějnice. Hele, ohňostroj! No, Máša se posere, Lili. Proč? Se bojí? Ona se bojí, no. Ty, a ta by bude lítat po celém bytě teď. Papa.